Takže čau lidi, já vás vítám u dalšího videa, já jsem Avovi a rozjíždím novou sérii, bude to hardcore a bude to single player, takže bez Angela, single player, bez Angela, chápete? No a jinak roztáčím single playerovou sérii hardcore a budu natáčet ještě World of Warplanes nebo Boxhead z LSD. Já si vytvořím nový svět, bude to hra o přežití. Ne, nejmoserná hra. Málem jsem se spletl. A pojmenuji to třeba hardcore. Kde co? Ne. Prostě to bude hard. YouTube. No, nějak tak. No a výchozí, jo, výchozí, vytvořit, OK. A vytvořit nový svět. Jinak k vyhlášení soutěží se dostaneme s Angelem až o víkendu, takže pokud jste se ještě nepřipojili, tak nám napište to včera na YouTube nebo do Faceu nebo na Face, co o nás víte, ještě tam je skeleton hnedka na začátku. No a pokud nás nic nevíte, tak nám taky napište, tohle vůbec nevadí. A důležité, že se připojíte, protože zatím připojilo dost málo lidí a já jsem se teďka sprintoval nějaký Matrix a mám lagy. Logi. Nechci mít lagy. No a ovečky! No to je úžasný, to je štěstí, že hned na začátku mám ovce. To je asi základní věc si udělat postel. Co zalagovalo, nezdrhej. Pojď sem. Já ti dám život. Můžeš mě vyhřívat na posteli, asi jsem se tady zasekl. Dobrý, jedna vlna. Ty další dvě. Čiže je tady bugla, jinak bych to asi nezvládl. Další vlna, a teď ta třetí. Ježíš, tam jsou ty dýně, no to je úžasný. Stůj, ježíš, kam to zdráš. Já nesnáším ty ose, oni klíčkou, to je jak relí. Fakt jo. No a jinak, takže se připojte do soutěže, jestli jste se ještě nepřipojili. Já si tady nasekám nějaký dřevo a postel si udělám, tak to půjde. No je to hardcore, což znamená, že když mě zabiju, tak skončím, takže to pointa tohodle je přežít co nejdýl. A dvě nejhlavnější, no tři nejhlavnější věci, které potřebujete na přežití. Meč. Jídlo. A postel. Nic jiného nepotřebujete. Možná ještě luk, ten je taky dobrý, protože když nechcete fightit na blízko, tak je to lepší na dálku. Jinak bych vám doporučoval nefajtit s Endermanama, protože Enderman vám ubere tři srdíčka jednou ranou. Takže když vás sekne dvakrát, nebo třikrát, nebo čtyřikrát, tak prostě vás okamžitě zabije. No a co bych tady tak mohl ještě o tom říct? Si nic, že já se tady jdu pro ty dýně slavný. Když dýní nemůže být jídlo, že? Ale tak může se s něma svítit, to je dobrá svítelna. No, jeden, dva, jo, tam jsou ty roviny, jo, tam jdu. No to je úžasné. Tak kdyby to měl nachystání, když jste sami viděli, že to nachystání nemám. No a tak, posekám si to. Nechal jsem tam něco? Si jo, že? No, 3D textury konečně, no a jsme v tomhle tom biomu. Tady se mě líbí, takže tady asi zůstanu díl. Já bych se chtěl zabydlet nějaké jeskyně, ale ne takovéhle, ale nějaké rozhlejší. No a ježiš, to je vysoký strom, pane bože. No a já budu takhle chodit, já musím najít nějaké jídlo. Takže já si nachystám meč. Tak. Dělám si crafting table. Tak tohle si ještě ne... Ne, no to je jedno. Takže rovnou si uděláme sticky. Uděláme si nějaký základní krumb. Tak. A uděláme si postel. Tak, výborně, to zase vezmeme sebou. Ten dřevěný krumb až se hodně rychle upotřebovává. No a já potřebuji najít nějaké jídlo. To je asi nejdůležitější, rychle než bude noc. Pak vám můžu klidně povídat o tom, co bude dál.
No to vám můžu povídat. A teď to všude ovce. Předtím jsem tam šel všude krávy. Jo, jinak já to natáčím na podruhé, protože mi zabere hned na začátku. Jsem tam na začátku hned samý krávy a teď mám hned samý ovce, to je fakt. Tak na schvál. A tak, ježiš, co to je? Spawner, ne? Jo. Tady je spawner. No aspoň to tak vypadá. Tak tady nebudu, ale aspoň vím, že tady mám spawn. Jo, já si něco postavím. Viděl jsem tady byl. Tak. A protože tohle to bude možná tak o prvních dvou dílech, jak přežiju. Jinak ve druhém díle, pokud se mi to podaří, tak se půjdu vydat, co to je? Do jeskyň. A co bych vám tak řekl? To asi všechno. Už má začíná mít hlad. Kurňa, potřebuji nějaký jídlo. A urychleně. No, já jsem neměl sprintovat, to byla chyba. Tady by... Jo, kravička! Super! Kravička! Buuuu! Nebo... Dej ta kravička. Buuuu! No, to dělá naše učitelka. No. Tak. Rychle ho zmlátíme. Kam spadla? Že do sebe nechá mlátit kráva. Jo, tři masa, super. Tak. A další kravičky. Tady se mě líbí, jako to jsem se z toho nenajedl, musím říct, jo. Tak. Tak, já se pokopu do země. Já začnu blbnout textury. Sakryš, to se mě nelíbí. Dámy a pánové, vydržte za chvíli. Takže jsme zpátky, vydržte, dobrý. Tak. Už jsme u šutru, už se mě to snad nebude lagovat, takže on když si to vždycky takhle začne lagovat, tak mě to začne štvát. A pak se mě to vypíná. Počkej, to může jít takhle. Tak. Tak. Nikdy nekopí pod sebe, ale já nekopu pod sebe, já kopu vedle sebe pod sebe. No a... Začínají tedy bučet krávy. Tak. První věc. Postavím si tady kravťák. Myslím, že se nepolezou ty krávy. Druhá věc. V kravťáku si udělám furnis. Třetí věc. Udělám si kamenej krump. A začnu kopat rychlejc. Tak. Všechny jich bude nos, tak si půjdu... Železo! No, tady už není železo. To je smůla. No, tak jenom dvě železa. Zatím teda dvě. Třeba jich tam bude víc na konec, ale... Asi tady udělám zatím tři vysoký. To je úžasný. To jsou milodary toto. No, ale je první věc, co potřebuju. Tak. Natěžit nějaký stromečky. Protože bez stromečku se neobejdeme. Takže já jdu natěžit nějaký stromy. Čisto a bezpečno. Tam je uhlí, super, pak můžeme... No jo, vlastně já potřebuji hlavně to uhlí, že? Myslím, že to stihnu, kolik je. No a za chvilku bude nás, tak půjdu jenom tady pro tyhle ty kameny, teda dřevo. Půjdu jenom pro tohle dřevo. Tak, jedna, dvě... No, to trvá, jsem se na to měl zjít sekirku. Jinak, teď se, už jsem celkem v klidu, takže vám můžu říct, co bude a jak bude. Příští týden v neděli, nebo spíš tenhle týden v neděli, pro vás asi, tak
16.6. jedu pryč. Já jsem si nepoložil to kurný starý. Jedu pryč, jedu do Černé hory. Takže nebudu týden natáčet, ale Angelem přetočíme nějaký čarovný Minecraft, takže doufám, že to vydržíte, když mi nenatáčíme moc ani takhle. Že? No a to je asi všechno zatím. Já si tady udělám to uhlí, dám si tady torče. S tím asi bych jich mohlo stačit. Jedna, dvě, tři, čtyři, pět, šest, no však ono se jich udělá ještě víc, ale já to udělám jenom preventivní, jako abych tady měl světlo, kolo. Tak jdu pro další, já se neumím trefit ani do domu. Tak, vypálíme železo a uděláme dalších 8 torček. To uhlí si zatím necháme a já potřebuji další dřevo. Začíná noc. Známe, co by řekl. Co by řekl Angel. Nebo LSD na tuhle větu. Spíš Angel. Většinou, když má člověk kolem baráku ty kopce. No a jelikož už začala noc, tak já usnu dolů. A jdu spát. Tak, řekl jsem si, že budu natáčet jednu noc, jenomže to video by bylo fakt krátký, takže se to ještě nějak zrekapitulujeme. Co se dělo a dít bude. No nic, já potřebuji tam hodit další uhlí. Takže já jdu nasekat dřevo. Ani žádný potvory tady nejsou, což nevypadá. Tam vzadu byla poušť. Tam se určitě půjdeme podívat, ale myslím, že v příštím díle se půjdeme hlavně podívat do jeskyně, co na to říkáte. No, mě asi neodpovíte. No, v příštím díle se půjdeme podívat do jeskyně. A jestli tam chcípnu, tak se zabiju. No vlastně, když už budu mrtvý, že? No prostě, jestli tam chcípnu, tak ukončím tu sérii. Ta série je prostě taková o to, aby člověk nedělal blbosti a ukázal, jak je neskušený v Minecraftu. A tady to vypadá furt, kdyby byla noc, jenom mně se to zdá teďka. No, já si půjdu nasekat, kolik tady těch kraviček teda dohromady je. Zjistím. Tady žádná už není. Já takže ještě na no, 4. Takže můžeme dvě zabít s radostí. Já se vrhnu do podzemí. Sečím si domeček. Tak, kde máme to dřevo? Já se blbnu. Všechno dřevo použijem takhle. Ze všech uděláme tohle. Tak. Teď uděláme železný krump. Železný meč, železnou lopatu, to bude asi to hlavní, co budu potřebovat, protože lopatu budu pušet celkem často, a sekírku, a to udělám kamenou. Já vím, co jsem chtěl udělat, já jsem blbej. No, tak jdeme ještě pro další dřevo. No, teď asi nasekáme tam toho jakého víc. No já mám hlad, já pro ně se musím nasekat nějaký ovečky. Teda ovečky, kravičky. Zase to je divný kopec, sem nahoře něco bude, co se mě bude líbit. Takže zabijem tady tu krávu. Co mi vypadlo? Jo, dobrý, jsem se lekl. No dvě. No, tak aspoň, že něco. Tak zabijem tuhle krávu. Jedno maso, já tady. 4. To je fakt moc, já tam jsou ještě další dvě. Tyhle to můžeme zabít. Hurá na ňu. Aspoň udělám nějaký jídlo ze začátku.
kránu vcípni. Jediná krava, která utíká. Dostal jsem z ní jenom dvě masa, to je teda slabý. Tak, dundum. Já se napapínkám a vyhrneme se pro uhlí. To bude asi taková první věc. Tak, masičko. A jo, vlastně. To je další železo. Nepovídej. No a co si můžu udělat teď? Tak je moje kožená čepička. Super, tak ovím má koženou čepičku, jak vypadám v kožené čepičce. No, nevypadá to tak špatně. Tak mám půl brnění a rychle vář. No dobrý, už to uvař. Tak, napápáme se. Ham. Nemáme dřevo. Musíme skočit pro to uhlí. Tak. Nám se zatím dobijou životy. Tak ještě bych rád tenhle ten den Minecraftovej stihl na prvním místě rozhodně tohle. Tak. To železo to se zatím budu muset nechat u sebe, no. Říkám tady nějaký to dřevo. Tak, tenhle v tom díle, na druhý pokus natáčení, doufám, že poslední. Jsme zvládli zatím všechno, co bylo potřeba. Teďka jenom zbytečně neriskovat. A nic tam opadá nějak sám, no. Mám třeba dost. A začíná noc. To už asi nestihnu, že? Jinak v příštím díle se teda vydáme do nějaké jeskyně, ještě budeme hledat nějakou jeskyňku, no. A už se vás blbne, dámy a pánové, vydržte, za chvíli jsme zpět. No, jelikož já mám originální Minecraft, tak občas blbne, protože je furt připojený. A máme 3 masa, to je úžasný. To nám vydrží chvilku. Tak, tohle se tím necháme. Akorát to vyšlo na 2 bedínky. Kam je dáme? No, to byla blbost, že? Jinak. Tady to vykopu. No a co to bylo? Jsem taky nechtěl. A dáme tady šutry. Tak. Tohle dáme tady. Tak a dáme si tady vše nepotřebné. No nepotřebné. Tohle sem dám. Tohle potřebovat nebudu. Já musím tady ještě nějaký uhlí. Právě že nemám, tak jdem vypálit nějaký dřevo. Tady fakt nic nemám, to je škoda. Vypalíme si nějaký uhlí a začíná další noc. Asi. Co to vypadá, kde máme slunko? O, ne, kluce. No super, tak se mezi tím můžeme... Další krabičky, no nepovídej. Tak se vydáme na čít krabičky. A... Já mám lagy. Dobrý. Ono jako, až to tím někdy laguje, tak to asi vidíte i vy. Ale... Tady krabičky celkem hodně, takže jich můžeme celkem hodně pozabíjet. A stůj! Žádný maso? Nic? Jsem tady viděl maso? No, tak nic. Jo, tady je. No já milu. Jo, 3 masíčka, to je trofej. Byla pěkně vyžraná. Assassin's Creed! Yes, další masíčka. A tady těch krabiček je fakt hojně. Kuřata! No tak to je jasný. To je jasný. Kde teď? Tak teďka máme o jídlo postaráno.
Tam je pyramida. Dámy a pánové, vydržte. Za chvíli jsme. Takže jsme zpět, vykopali jsme to uhlí a vrhneme se tam. Jako, já s pyramidama umím celkem dobře. Chtěl mu to nepokadit. Co to chtěl říct prostě, ale... To bych řekl, jo, ono za chvilku bude zapadat slunko. No, tak to musíme stihnout. Ty jo, jestli tam budou dia, se zblázním. Další krávičky. No to je úžasný. Další krávič. Au! Já jsem blbej. Ne, jsem se lekl. Tak tohle zničíme. Tohle. To jsou ty intička, myslím. Dámy pánové, zase se to laguje, za chvíli jsme. Takže jsme zpět. Já už mám fakt nervy, jak se to furt seká. Ale... Já... My se jdeme podívat, co je v těch čestkách. Zlato, no, kosti, super. Další zlato a kosti. Kosti jsou fakt super, ty se hodí. Enchanting book, to se taky hodí. A další maso a kosti, to se taky hodí. A teď vyšplháme zpátky nahoru. Tak co máme tohle? Tam bychom mohli vyšplhat. Dámy a panové, chvíli vydržte, za chvíli jsme... Takže jsme zpět, už zapadá slunko, jak jste si asi mohli všimnout. A my to teď musíme stihnout dom, než bude noc, protože u sebe máme vážně všechno, až teďka pokadíme, tak to bude fakt epicky hrozně hrozná série. No, každopádně to musíme stihnout dom, než bude noc úplná. Já se bojím, že tady ne, jo, tam byla jeskyně, super. Už jim kam půjdeme příště do jeskyně, ale teď vážně musíme dom. Teď jako nebudu... Co to bylo? No, nebudu si to všímat. Rychle dom. Go back! Go back! Tak přihodím si meč, protože... Aby... A jdem spát rychle, rychle. Teď mě spadl kámen ze srdce. Tak. Takže pokud se vám video líbilo, dejte like, pokud u nás ještě nemáte odběr a chcete ho, klikněte na tlačítko přihlásit k odběru. No a já se s vámi loučím a uvidíme se u dalších videí, takže do té doby se mějte, opatrujte se, já si tady udělám ještě zlatý brnko, který krásně vyšlo. Tak, opatrujte se, já nevím co všechno ještě a čau.